za to přeci stojí žít. Za to přeci stojí žít. Kriste, co dělá? Chce nás zabít? Co dělá? To snad ne? Auto Oskarovy manželky Evy zastavilo prudce před křižovatkou. Šikris teď má tu ceduli přímo před sebou s tím hradem. Ne napsaný, má to tam nakreslený hrad. Věžičky tam jsou dvě. Doprava! Eva zapnula levý blinkr. A jako proč mi to trvá díl? To je jenom otázka techniky. Vynesla nad jejich orálním sexem rozsudek smrti. A jak se potom v malinké šatně svlíkne úplně všechno a zůstane jen v kalhotkách a začne si postupně oblíkat tyhle černý punčocháče, černou sukni, bílou halenku a jak si úplně si to představuju. No je, ale já nemám plavky. A tak ani ryby nenosí plavky, na co plavky? A jsem příšerně bledá, vypadám jak zombie. No vidíte, zombie, já jsem mrtvola, vy jste zombie a mrtvola. To půjde dohromady. Ale jen co jsme přiletěli a ubytovali se, opil se znovu jako zvíře. Life is life! Na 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 na! Life is life! Rusové ze sousedního domku ho nenávistně pozorovali. Nebo mu záviděli. Čujte! Sajus mě ruší mi! Dneska se zruší mi! Božrali, že mě ani Google nepozná. To už byl jako mrtvý? No výborně. Jako typický Leif. První den na dovolené, já jsem se ještě ani nevykoupala. Leife! A tak jsem mu vsunula do rukou otevřenou knihu. Tak, on teda sice Life nebyl jako žádný velký čtenář, ale to nikdo ze sousedů Rusů nevěděl, že? Tak, pojď brouku. A já, že jsem tlustá. A nechala jsem ho tak, jak byl. Jak umřel v bledě modrých plavkách. To už se nenastydne, ne? Přišlo mě to docela vtipný. Ona to vlastně byla vůbec nejlepší dovolená s Leifem. Řeknu vám, jak to začalo. Začalo to takhle. Ráno souložím s Idou, se svojí milenkou v jejím bytě na Výtoni. A když se potom podívám z okna, spatřím sebe sama, jak vedu malou Lucinku, svou dcerku, do nedaleké školky. A? Proboha, vidíš to taky? Co jsem měla vidět? Nic. Hraju to co nejrychleji do auta. Kde je? Řekni mě, kde je? Do brouku. Kdo asi? Řekni mě, kam se schovala? Koho? Do koho? Jako žárlí sám na sebe. Jo! Jeho paměť byla už rok černá díra, ale kdyby se zapisoval informace o tom, že se jim ztratila kočka, tak to už by si definitivně připadal jako nějaký blázen. Jste s Evou rozvedení. Jak rozvedení? Počkejte, blbost, jako nemám kočku, to vím. Jako ztratila se mi kočka, to jsem si zapsal. Já to chápu, ale přece manželku a děti Oskare. Mám. Oskare, manželku a děti tě, mám. Vnímej mě. Seš rozvedený. Máš dvě děti a ex-manželku, ale už tady nebydlej. Dám si ty telecí líčka dušená v červeném víně. Vynikající volba, pane. Všechno? Ano. Ano, zdálo se, že snad, teda doufám, je Oskar zpátky ve hře. Za to přeci stojí žít, zpátky se vracím.